pojďme na 13 lobalů prvního. Já si myslím, že 90 Luky Vesecký, Kuba Vesecký. A s nima tam byl pár Dubice, takže 17, to je Dylan Sokol, se nám tady vyšetřil. Kdo se tam ještě protáh, to bude náš mixa. Hamtáme to, sjede dolů. Jde se na brzy, nebo se letí, jde se na brzy, točíme do tenku, jdeme sem ke mně. Vedení stále máme 90, to je Luky Vesecký, s nimi náš mixa, s nima 17. Vilem Sokol, 196, Marian Kouzot, Marek Neužel, 291, Raufor, 20, Martin Žíja a Tom nám tady chybuje. Cílá ronka před náma. A je konec.